myslím, že ne. Je potřeba papír za to, víš. Tak za to pokud a hlavně to bude mě to volit. Viděl jsi, jak křachla? On že to nahrává. Viděl? 140 metrů, no. Když neudělám kravinu. To ta flobertka sundá úplně v pohodě. Já vím. Na to šlo hodně, co? Nevím, že to hodně, ale viděl jsem, jak nás tím padal vyspět. Musím se trošku sestříhat, to věděl. Jsou větý. Větý, jo. No, a jako... Chceš něco na rozstřílení, jo? Ne, já se ptám, ne. Jsem dostal věc na to, co to je... Uvědomil jsem si, že jestli jsou tam nějaký tým, že by to bylo tam spolu. Ne, ne, nejsou.